sobotu 15. října 2016 proudili davy velkých i malých návštěvníků do městských lesů v Hradci Králové. Důvod byl jediný. Městské lesy pořádali tradiční akci Den lesní techniky. Prohlídka začínala za psím útulkem od skladu palivového dříví a pokračovala k vlčím jámám k bufetu u vlka. Program byl zaměřen hlavně na ukázky historické i moderní lesní techniky. Pane Sláma, dobrý den. Dobrý den. Kde se tady berete? No, jdu se podívat na Den lesní techniky. Jo, už mě to moc nejde. Je mě 92 roku, tak musím zholí, jo. Ale ušel jsem to až nakonec a teďka jdu zpátky, až potřebuju mluvit s panem Jankovským. A tady opravdu se mě to líbí, hlavně tamhle z toho. Tam jak je, až tam přijdete, je tam ukázka lesní techniky. Starý pily tam jsou. Starý traktor tam je, tak tam jsem jako pobyl, tam se mě to moc líbilo. Tak, tak, super. A může chytit takhle kmen a dát. Tak, dědeček, zíbeček, to by bylo, viď? Nic, je to, jezdím každý rok a je to tady pěkný a je to čím dál větší a čím dál zajímavější. Je to něco novýho? Tak já jsem daleko ještě nedošel. Teď jsme tady se psem se jenom zastavili a půjdu se podívat vlkovi, jak to tam vypadá. A ještě se musím pát zpátky, tam je nějaká výstava ze školy, tak se tam musím mrknout na to. Těším se na to. Tak je šup, šup. Na své si přišli děti, pro které byly připraveny různé hry a soutěže.
Zvládneš pažanta? Ne? Jo, zvládnete. Tak bych se spíš tam počkej, ptáme se paní. Prohlásit to takhle na rouz, skrz na skrz, pojďte. No, výborně. No, bez fa. Modrý kartu. Ne, pojďte. Na některých stanovištích bylo přichystáno občerstvení a tak za příjemného počasí odcházeli návštěvníci spokojeni domů. Děkujeme městským lesům za uspořádání této zdařilé akce.